46-70 a nakonec první místo, které vybojoval Jan Tesař na halovém mistrovství České republiky. Jaký ten závod byl pro tebe? Závod byl pro mě určitě rychlej a dopadl skvěle. Věřil jsi si, že se před Patrika Šorma dostaneš, protože přece jenom Patrik za to vzal hodně, aby si vyběhl tu letenku do Glasgow? Někde tam na 300 jsem si říkal, jo, to půjde, šlo to. Jak jsi spokojený s časem? Je to druhý nejlepší čas letos, spokojený jsem určitě. To jsou strašně rychlé otázky a rychlé odpovědi, takže se ještě zeptám, je ti dobře? Je mi skvěle. Díky moc. Dámy a pánové, Jan Tesař, halový mistr České republiky pro rok 2019 ve skvělém výkonu 46-70.